Takže nazdar lidi, tady Tomáš. A Lukáš. A jsme tady u modu na Gears mod, Flut. Indeed. A je to takový zajímavý mod. Takovej... No, jakoby... Se spavnete? Musí se si udělat loďku a... Zadlouho se to tady naplní celý vodou. A... Vy jste prostě screwed. A musíte, pokud nemáte loďku. Ano, a musíte se udržet nad vodou. Takže to je voda, co má drží nad vodou. Ano, oh god, that's copyright. A jo, viď. Never mind, můžeme říkat, co chceme zatím. A řekl bych, že i toho se za pár změní. Yeah. Co tady děláš, jako můžeš jim to říct? Garys na našem kanále byl docela populární. Stále je. Stále nám na našem, na jednom z našich nejstarších videí z Garys modu přibývá nejvíce odběratelů. To si velice ceníme a proto jsme chtěli zkusit i jiné módy, jako je tady právě Flut. Flut se ale tolik nehraje jako ten Probhunt. Bohužel. Je to docela dobrý mod. Řekl bych, že kolikrát v nějakých aspektech i lepší než Probhunt. Robhunt? Robhunt. Prostě ukradneš ten lov. Tak, já se zase postavím mou sci-fi lodičku jako předtím. Já se postavím zase tady tu. Stabilní. Je tady na tom serveru nějak omezený, kolik si můžeš spavnout propů? Nevím, nevšiml jsem si ničeho. Oh, šazbat. Tak, a také obrním zepředu. Ty vem, jestli tam nějak bugnul ten sud. Už ne. Sud. Sudý sud. Tak, a samozřejmě, to už si vlastně říkal, je to tady omezené časem, ten vaše. Čas nastavit. Je to poměrně dlouhý čas. Myslím, že nějak 3-4 minuty. Tak to nevím. Tak. Je. Co jsem to udělal? Wow, já jsem to tady taky trochu podělal, ale zase jsem to opravil. Tak já musím znova. Se tak trochu bím, že to nestihnu. Já to stihnu snad. Ale měl jsi hodně dobré plavidlo. Ano. Vydrželo úplně hodně. Tak, já se tady spíš budu sázet na obrněnost, než jsem předtím sázel na ostatní věci. Úplně... Tady říkám... Úplně mluvím z cesty prostě. Dneska byl náročný den, je neděle. Jsem nedělal. Protože je to neděle. Protože je to neděle. No je neděle. Tak, tady to nějak zamrcnu. Pat, co je to za slovo zamrcnout? Tak. Oje, oh yeah, that looks stable. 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 You wanna check? Wow, wow, wow. Já se bojím, že nestihnu lítat. Že to nestihnu postavit a potom ještě lítat. Proč bys lítal? Kam bys lítal? Po mapě. Tak ukážu like this. Ale bojím se, že budu lítat, pak se nějak převrátím na střechu. A nestínu to obrátit do toho, do časového. Já chci. To je fon. Telefon? Určitě. Tak. Well. Máme ještě 40 sekund, to už určitě lítat nestihnu. Tak já už jsem asi hotov. A ještě poslední dva bloky musím weldnout. Já doufám, že teď že to bude držet. Doufám zájmu. 30 sekund to nedám. My god. Oh. Už bys to nedal. Takže ještě jeden blok mi tady trvá dát takovou dobu. To je jedno. Weldnu tam jenom jeden a tím blokem se budu nastavovat nepříteli. Takže. Takže já se schovám tady takhle úplně dozadu za něj. Nebo ne, nebudu taková svině. Ty seš tady na té straně jediný, takže já se dám takhle na šikmo. A ukážu svou slabinu nepřátelům, to je moje taktika. O ne. Wow. O je, hele, tamhle ten tam vzadu nedá, podívej se na něj, na respra. Tam ten, jo. Musíte celý úplně to. Oh my goodness. My sauce.
Pojď do respraw. Ne, co se děje? Proč? What? Ne, já umřu. Oh my goodness. Why? Tak stabilní vozítko a umřu. Ne, ono do mě narazí. Jasný ten respraw, do mě narazí, jasný. To sundáš. Hele, chceš mi jenom platit respravy. Ty vole, že jsi to vyhrál. Lol, zase. Ten melou na tý hlavě, ty vole. Strašný. To je F3, ne? Nebo čím? Ano, F3. To nikdy nešlo, ta F3 nejde ani teď. No nic, takže se dostane znova. Z actual gameplay jste toho moc neviděli. Ale jako, chtělo by to? Už to, aby, bylo, aby tady bylo víc lidí. Jo no. Aby se to dalo trošku na týmy dělat teď. Tohle modu máte vlastně možnost být v jednom týmu s vašimi přáteli a... S vašimi nepřáteli. S vašimi přáteli, of course. A vlastně, co tím získáte, budete moct stavit tu hromady na... Ne, budeš moct stavit jedno plavidlo. A stuff like that. Dot. Já se tady úplně zabedním. Budu zabedněnec. Ne! Úplně zabedněnec. Co tam ty stavíš těma sudama? I don't know, ještě. Koupaliště. Můžu, je tady nějaký, já si můžu koupit ty tady zbraně. Ano. O, koupím si Avko, nekoup. Koupím si... Chtěl bych Avko. Dígla. Nekoupím. Já nemám na nic. Damit. Chce damit. No. Tady ten bločík a tenhle ten bločík, prosím. Tady to bude fail, tahle loď. Tam je momentálně taky zatím jako vypadá. Já zase tu samou nebo? Ne, úplně jinou, úplně kompletně. Právě. Tam ta se mi neosvědčila, zradila mě v boji. Mě ta ne, tam ta ale ne, ale víš co. Nechci být úplně furt prostě stejnej. Je, přesně, chceš jít proti hlavnímu toku. Well. Jste jak střílíš jako místo Toolgunu tou krouzbu. Šrap. Wow, to se úplně hejbe. Musím poveldovat ještě. Poveldovat. Jsi veldinátor. Pat. Ne, já jsem střelil úplně jinde. A. Tady je ten vel trochu propracovanější než normálně. Tak. To je zatím základ. Podívej se na to moje. Wow. Yeah, I know. Sos. What is this? Vnitře vana, abych měl pohodlí maximální. To mě dá rovnou postel. Prostě maximum pohodlí. Maximum pohodlí. Engaged. Tady si někdo prostě přiběh ke mně, spadnul mříč a zas utek. What is this? Oh, ne. Tak, jdeme to tady zasudovat. Zasudovat? Ne, neotáčej se. Damn it. Ano, indeed. To je takový rusák. Který jsem si právě vymyslel. To je můj imaginární přítel. Wow. Já tady nemůžu dát rovně. Naš sere. To já prostě to úplně naš sere. Naš sere. Oje, a ty tam nevylezu do té vany a budu úplně screwed. Ha, I'm not screwed. Welcome to my battleship. Oh, ne, já to nestihnu. Tome, já lítám. No vidíš. Yeah! Dobrej seš. Ta vana není veldla! Že lítáš bez vany, jak si to můžeš dovolit? Veld... Tak. Ne. Ale ne. Ale ano. Ty vole. Se nedostanu! Ty vole, já budu tak fucked. Já to teď taky nedám. Já jo.
Tak, tak asi tady letí, dáme teda stěžeň. Teda letí, jede. Ona letí. Jestli má úplně heavy guarded. Ne, co to Lodičku. Je? Lodička. Já si nemůžu, o. Já si nemůžu spavnout žádnou zbraň. To je bum. Já to nechám takhle. You had not enough money, kolik mám? Já vidím, že nemáš money. Tam penis. Penis vedle pod jménem, nebo vedle toho jména. Já tam nemám nic. Ah, gold 2100, aha. Co ty 2000 mám? Já 2000 jenom. A nemusí ti, oh. To moje Tom. Nebude lítat. No lítat. Lítat určitě ne. Plavá. No já doufám, že to nemá moc těžký. Hele, chudák tady ten Oreo Wolf. Just die. Ne, nestřílejte. Já ti pomůžu. Ne jako pomůžu do vody, ale pomůžu ti prostě, pomůžu jako. No to doufám, že ne do vody. Friendly help. Zruš mu ten sud. Teď už se potom pracuju. O ne, mi zrušil sud. Opět hodně, ježišmarja. Dobrý, už má jenom jeden sud. Tome, nesmíš padnout za vlast. Za vlast padnu, ale ne. Ne za tady to. Ty vole, jak to že ještě floatuje? Má tam, on má totiž ze zdola ty. O ne, I'm screwed. A slyším, no. Oh, no. Já nevím, do čeho tam mám střílet. Hlavně se to nemůžu do ničeho trefit. Já si koupím zbraně. Počkej, kde se, what? Kde se kupuju zbraně? Nevím. Ne. Tome, jak na tom je moje loď, prosím tě? Hnedčkej, já nevím, kde seš. Jo, tady. Tvoje loď. Ten předek má 1700. Ne, počkej, to nejseš ty. Jo, seš to ty. No, předek má 1700. Damn. A ten sud, počkej, ten sud má 180. A ten druhý má 160. To je ještě pohoda. A počkej, a předek má 50. Ten soda machine do předek. Už ne. Uplávali ti. Co mi uplavalo? Ne! Construct error. Oh. Ale já ho sundám, už mám 20 healthu na něčem a nevím co to je. Kde jsou zbraně? Jak ty zbraně koupit? On po mně jde ještě ten opic, nebo jak se jmenuje? Optik. Hey. Oh, fuck! No, why you do this to me? Why? Why you do this? Sick hail si připojil. No, teď na tebe stří augem. Ty vole. A co tam je ten jako? Co ho tam drží nad vodou? On má pod sebou prostě ty soda mašiny. Jo, tak to netrefím. Já se tady také schovám, budu tady také čekat. Na mou smrt. Já furt nevím, jak se kupují ty zbraně. Musíš mít money. No to mám jako, ale já nevím. Tak v kvěčku nahoře si klikneš. Jo, kvěčku. A jo, vej, weapons. Něco na dálku to chce. Auk. Jo, no. Kolik stojí auk? Wow. 150. Já mám 21. Ne, moje obrnění. Otoč to. Otočit, uhybný manévry, uhybný manévry. Fuck me. I'm not ready to die. My body is not ready. Ne! Fuck! O, já si můžu koupit revolver. Fuck, já ne, podívej se co... Počkej. Já jsem se tady bugnul, staknul. Bugnul, tak co, bugnul nebo staknul? Woohoo! No! Na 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 na. Já si koupuji revolver. Damn, dobrý seš. Kolik dává damage? 7. A kolik dává AFko? 16. Wow. Ne, AFko dává 17. Jaj, podívej se na to optika, ty vole, jak vypadá. Já vím. To není vůbec platící hráč. A to čím? On tam má Dicka. Kde? A jo. To je strašný, ty vole. Deadmau5 s Dickem zkušeným na hlavě. No to není Deadmau5, jo, je to Deadmau5. Ještě má na sobě jakýsi hábit. Hábit? Breaking the Hobbit.
No ne, zase kopí. A já už chápu toho smajlíka. Jakýho? Toho lomeno O. Lomeno, jak to? Jak, nebo co? Hajlující postavička. Oh no! Winners are Optik.cz. Ty má strašně tady postava tyhle. To full retard. We towered. Tak, co postavím? Nevím, a já už si můžem dát možná ty týmy. Říká, to není na 7. Je, na serveru. Hej, ten Oreo Wolf je jasný, pojď se na to. Je na 7 na serveru. Jo. Jo. Hej, podívej se tabulátorem na Oreo Wolf a ten je jasný, stejně s tím seriem. Na tis. O ne, muhni si ho. Mutnu zo? Ne. A. Tak invitnul jsem tě. Ok, tak ale mutni. To je momentálně důležitější. On po mně chce nějaký jiný ještě. To. Já jsem tě joinul. Mhm, asi jo. Ne, your request. Jo, počkej, to musím akceptnout. Dobrý, what? Chceš your probes have been affronted. Jo, aha. Hm. Tak pojď. Tak já naspavnuju úplně hodně vending machines. Třeba 4. Jo. Hej, postavíme z nich krychly. Na chvíli. Já spojím. Ok. Jakože weld. Ano. Tak, uděláme takto. Na cí. Radím, dělej to tím weld easy, tím pravým tlačítkem, to je lepší. Aha. Já nevelduju, ty velduješ. Ty jsi weldinátor. Já jsem weldinátor, 3000. Weld it. Weld it together. Tak, řekl bych, že je to velmi. Jo, je to velmi. Počkej, okay. Ještě. Zamraž to, prosím. Tak, je to zamražený. Jenom jeden. Ne, dáme tam loďky, ty jsou okay, tak já tady to nějak removnu. Já naspavnu loďky. Nebo já to nebudu removovat, já to nechám tady. Takhle. Jak je naspavnu, já tady zatím to nějak obrním. Ty o, loďky loď. Jsou docela dobrý, to obrnění. Docela. Tak jo. Jenom nahoru tady to, ať se potom dá nějak chodit. Má 550 damage, damage health, ty loďky. No, můj plech. Můj plojich. What's wrong with it? What's wrong with it? Tome, belt. Co, ten plech k tomu? Yep. Počkej, plech, odkud jsi to bral? Z heavy, myslím, že tam je. Je to metal props. Metal. Co je, nebo... To špatně plave. Ne, to hezky poplave. No právě že ne, tam píšlo bed. Já vím, ale mě někam odletěl jeden. Nevadí, já jsem se tam tím přece obrnil předtím celou loď. Jo, aha, tak to potom jo. Velnul se? Ne. Já to bude, počkej. Had, to bude. Ještě? Inada. Počkej. Já se to velnul. To je dobrý. Taky pojď, dělej. Ne, no, nějaký laži. Come on, what's wrong? Wrong. Wrong. Počkej, ještě ne. Jasný. Ale come on, my to nestíháme. Now you can. Build it together. Tak, teď ještě tam ty zbylý loďky tam musíme dát. Já dám do rohu sudy. Day. Okay. A celý to nějak no-collidní trošku, aby to, víš co, aby to bylo takový lepší. I got no time. Mě to jasný, že nemáš čas. Weld. Ty loďky hlavně no-collidní, protože ty mohly být, jak tam jsou v sobě, jakoby. No. Počkej, no-collid. Tak. Dobré. Dobré. Víš, že pojdeme jako první. Cože? Víš, že pojdeme jako první. Já bych neřekl. Pozitivní myšlení.
Ne, Oreo Wolf je na tom hůř, pojď se na něj. Má jenom tady. Moc hajluje. Až moc hajluje. Už se přepravíme, co ty na to. Mohli bychom to celý odfrýzovat. Počkej, ještě jeden sud. One more sud to the victory. Well did nov. A je ten Resper se chce připojit, je to Polák, nevím jestli mám to. Ne, nebo můžou po sobě ty věti rozbít svoje vlastní věci. Jo, tože ne. Tak ho, jo, tak ho přidej. Ne, já nechci mu to rozbít, já nechci, aby vám to rozbil. Co dělá ten Oreo Wolf? Už nic. On se utopí. OK, připrav se na boj. Máme to všechno od Freezing Tea. Asi. Doufám, ty man. Jo, mám se odfrýzen samo. Pojď do toho, pojď do tomto. Přesně do toho. Magnum. Bitch. Ten půjde. Náckové umřeli. A mě to pomalu naluduje. Pojď tě pomalu. A sudy a pak vedy mešiny. A loď já, on po nás jde ten. Ten Zeus. Oh shit. On je to Armin. Jaj. Okay. My půjdem. Ano, já si uvědomuji moc dobře. Ale, jsme mu zrušili to. Aha. Ten půjde. Po kom ty stříš? Po něm, taky. Okay. On tam bude docela dělat problém ten Deathmouse, divný. No a dělá potom. Už jsem zrušil všechny... Wow. Všechny sudy a jednu lodičku. Ty sudy tam byly jen tak? Ty vole, proč ještě plave? Já nevím. Proč my ještě plaveme? Ten sud vzadu mu zrušíme. To nepomůže, furt tam bude držet to. Ten spodní. Já už půjdu potom Deathmouseovi. OK, já ho dodělám tady. Ty dvířka od toho vending machine, jsem myslel. Já se zkusím na něj vzít USPčko, to bude... Tam. O ne! Oh, fuck you! To bude všechny ty. Všechny lodičky šly do řiti. Ne, jeden ještě plave. To bude náš tak escape pod. Hele, ten jde. Ten už je fucked. O ne! Taky. Lodičky! O ne, já na ní nemůžu... Lodičky! Fuck. No ne, já půjdu. Děkujeme, že jste shledli video kanálu Czech Freaks. Pokud se vám video líbilo, lajkujte, odebírejte a sdílejte. Pokud máte nějaké dotazy nebo nápady, kontaktujte nás na e-mailové adrese, kterou můžete vidět na pozadí.